Čau, ja som Homer, toto je Xanax, sme tu s prvým dielom Music Knowledge a pozrieme sa na mladého rapera menom XXXTentacion, ktorého dneska pustili z väzenia. Počkaj, Homer z minulosti, musím ťa opraviť, lebo nakoniec ho nepustili a dúfajme, že ho pustia čo najskôr. Jesse Offroy, ktorého môžeme poznať ako XXXTentacion, je 18-ročný rapper z Floridy, ktorý je známy vďaka širokému spektru štýlov, ktoré robí. Že vlastne dokáže udělat jeden track z prvky indie rocku nebo až metalu, punku a pak jeden na song třeba z prvky R&B zas a něčeho spíš jemnějšího. Je to tak, multitalentovaný čau. Na to, že má 18 rokov, mal už dosť problémov so zákonom, bol už párkrát vo väzení, teraz tam napríklad sedel kvôli tomu, že napadol svoju bývalú priateľku. A vlastně s rapelem Skimas, kde Slumpgod se tam i poznali ve vězení a jsou oba dva členové spojení nebo skupiny Members Only. Na Soundcloudu má zajímavá čísla, něco přes 200 000 followers a spousta jeho tracků má i přes milion plays, což je slušný. A vlastně jeho podcast na No Jumpery má viac sledovaní než například ten od Lil Yachtyho, takže jeho fanoškolská základna je asi dost slušná. Mezi jeho nejznámější track patří určitě bez pochyby Look at Me. A vlastně konflikty a takéto situace vyhrotené dost vyhledává mi přijde a na netě je vlastně dost videí, jak bije lidi a tak dále. Z jednoho toho videa vlastně i ty zvuky jsou přidané do tracku Young Brats. Jak už jsme teda zmínili, jak si ve vězení, nebo respektive když teď koukáte na tohle video, už by být neměl. A potom, čo vyšiel, tak mal vlastne show na privítanie a Adam 22 z podcastu No Jumpers mal stať jeho manažerom. Což vlastne manažer je niečo takového, co by potreboval, aby sa o ne nejak tak niekto staral, zařizoval shows a tak rôzne. Presne tak. Takže veľa šťastia XXXTentacion. Keď si od X pustíš jeden track, tak máš chuť si pustiť ďalší a ten zvuk je dosť divný a dosť špecifický na to, aby ťa to proste extrémne zaujalo, alebo neviem, jak to vysvetliť. Jelikož on je zrovna druh rapera, ktorý nemá jeden sound, ale dělá různě právě bangers, trapový, pak ty jakoby, spíš punkově znějící tracky, nebo nějaký love song zase a takový. Presne to aj hovoril v rozhovore, že rád proste počúva rôzne štýly hudby a dáva to všetko proste do svojej a to je podľa mňa presne tak, jak to má v roku 2017 vyzerať. A kapela z tracku Kill Me je vlastne nahraná přes telefon, kdy byl ve vězení a někomu vlastne volal a zaspíval to a je k tomu přidaný instrumentál a nahraný na jeho Soundcloud. Albo mali na piču mic a uhrali to. Ne. Veľa show síce nestihol, ale tá energia a ten hype, ktorý tam bol, tak to je podľa mňa niečo neskutočné a teším sa, keď sa dostane náhodou do Európy. Zaujímavá debata je ohľadom jeho mena, pretože Američania vlastne čítajú XXXTentacion alebo niečo v takomto štýle, len ono je to z francúzskeho slova, tentacion, takže by sa to asi malo čítať takto. A všetci to, akoby vám, tí influencers a takto v Amerike to tak čítajú, takže myslím, že to je tá správna cesta. Ale kľudne napíšte do komentárov, že sme kokoti a nevieme nič vyslovovať, však lebo sme kokoti a nevieme nič vyslovovať. Takže vlastne na Halloween měl vydat svůj projekt Bad Vibes Only, který bohužel možná nevydá kvůli tomu, co se stalo a jak se dostal do vězení, měl tam mít vlastně i featuring Adam 22 z No Jumperu. A on ho vlastně bude dávat naživo na tej show po prepustení a X mu napísal text, ale Adam povedal, že ten text mu úplně perfektně sedí, jaké by byl šerbel na jeho hlave. Dostává se vlastně do strašně velkého povědomí, jak už fans nebo i mezi známějšími lidmi, jelikož mu dal shoutout třeba A$AP Rocky ve živém vysílání na Instagramu anebo přes Twitter DJ Carnage. A díky, že jste pozerali Music Knowledge a těším se já na vás na budoucí. Šerbel na jeho hlave. No to sa hovorí, že to sedí jak šerbel na hlavu. Chceš šerbel? Na riť. Šerbel? Kokot nočník, vole.